jmenuji Tomáš Malec, zastupuji Českou golfovou federaci v projektu Se školou na golf, což je prioritním projektem České golfové federace. Jsme zde na driving range Snail. Místní golfový klub podporuje děti, podporuje rozvoj a za to my jsme rádi, protože golf si myslím, že se dá hrát na jakémkoliv místě, na jakékoliv úrovni a pro ty děti je to sport, který je vede k nějakému rozvoji, podporuje je v sebedůvěře a zároveň vede k pokoře, která myslím si, že v dnešní době chybí. Koukněte na toho fintila, pod krkem žlutého motýla, zelený klobouček do týla, šoupne si na bílou pleš. I když ten tralák padá mi, hlavně, že vyhrávám barvami, hlavně, že vyhrávám barvami. Zase jsem šťastný jak lež, co po mně chceš, pravdu či lež, zkus ty dvě rozeznat a pak se směj. Barevný svět, dáme mi hřbet, přesto chci víc šašek, počmáranej, ucho mi hryžou jak oplatku, s rozběhem kopou mě do zadku. Tvrděj, že všechno je v pořádku, když mi dají mizernej tlak. Když ale koukám se na lidi, všechno tak černě zas nevidím, všechno tak černě zas nevidím. Ještě se dovedem smát, že se snad není co bát. Úzkost má tlapy jak Cassius Clay, ten věčný strach na miskách vah. Převážit chce šašek počmáranej, kam pak jsem ve věku rozumu, strkat své nosy na gumu, určitě od rumu z konzumu, tak strašně červené jsou.